chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year... Já jsem chtěla natočit takový ten hrozně cool záběr, kdy jako si to natočíte, jak se vám to tak hrozně až se teď promíchá, dá to jako slow-mo. Ale mám pocit, že to, co se mi natočilo, tak vlastně nebylo zaostřené, takže mám tady akorát svoje kafíčko. Dneska jsem použila teda lísko oříškový syrup, který nemáme v nabídce, máme vlastně v nabídce karamelový, ale brzo budeme přidávat nové příchutě, takže brzo budete rozhodovat o tom, jaké příchutě byste chtěli. Samozřejmě jsem kafe dělala teda z mého Sugar Coffee, což je vlastně moje značka kafe, kterou najdete na sugarcoffee.cz. Je to vlastně směs 70% arabiky a 30% robusty, to znamená, je to super právě na takovéhle jakoby ty iced latéčka a takovéhle iced drinky. Víte, že můj oblíbený drink je iced caramel macchiato. Přesně na to i máme produkty. Dneska jsem se rozhodla, že si udělám takové jenom velmi basic latte, teda jakoby ještě s tou oříškovou chutí. To jsem udělala, takže jsem prostě udělala espresso, dala jsem to do ledničky a potom jsem to zalila vlastně smíchaným mlékem s tím lísko oříškovým syrupem a tady ještě mám mlék na nechty. Pokud byste si chtěli koupit vlastní sugar coffee, tak rozhodně běžte na náš web. Swipeujte a tohle to je moje kofíčko. Kofíčko, yes. A teď si dovychutná svoje kafíčko a připojit se do další online hodiny. Právě zavol volťák. Že mi vezme můj acai bowl. Vy si podle mě musíte myslet, že jsem už jako šílená. Protože tohle je vlogmas číslo 3. A já už mám třetí acai bowl. A to kdybyste věděli, že jsem to jedla ještě před vlogmas. Acai bowl. Pojďme do kuchyně, jdeme papat. Já nevím, jestli je to jako snídaně nebo oběd, protože už bude 12, ale... Volt prostě otevírá v 11, chápám se, takže já to ani dřív mít nemůžu, nicméně... Acai bowl. Dneska jsem si neobjednala chleba, protože to fakt nedokážu jako sníst zároveň. Dneska acai bowl. Včera teda vypadala hezčejc. Tam žlují více červené, ale to máslo je úplně úžasný, to vlastně acai bowl s ořechovým máslem. A ta granola, co tam mají, je fakt úplně výborná, úplně, tahle ta acai bowl je skvělá. Objednávám to z Coffee Trail Lidická v Brně a samozřejmě to objednávám přes Volt, takže když budete něco objednávat, tak použijte můj promokód SUGARSUGAR a dostanete 3 doručení zdarma, což je podle mě skvělý, ušetříte nějaké peníze. A brzo na mém Instagramovém účtu najdete i soutěž o nějaké kredity na Voltík, takže určitě se těšte. Já reálně se asi rozbrečím, protože mám tady tohleto Skims oblečeníčko na sobě, že jo? A myslela jsem, že už mi skončila menstruace prostě, protože jí mám většinou teďka tak nějak 4-5 dnů, dřív jsem jí bála fakt jako extra dlouho, nějak se mi prostě zkrátila, mám teďka jenom 4-5 dnů. A už jsem si myslela, že je prostě konec, už jsem vůbec neměla žádnou krev, nic, prostě nic, tak jsem si řekla super, tak si dám tady tohoto bílé prádýlko, prostě nice. A teď jdu na záchod a mám to prostě celé červené a mě se asi chce jako fakt brečet, protože ty kalhoty stály asi 3000. Úplně se mi z toho chce brečet. A já jsem reálně prostě asi 3 dny zpátky jsem se dívala normálně na Skims a říkala jsem si, že bych si objednala ještě k tomuhle tomu všemu jakoby kratěse a takovou mikinku, jakoby, abych to měla prostě kompletní, abych měla jak kratěse, tak dlouhé kalhoty, tak topíček a mikinku, abych to měla jako takový set, chápete, protože on je to hrozně pohodlné. No a poštovné bylo 50 euro, nebo $50. Já jsem to dávala na svůj Sugar Unfiltered Instagram, že jako se asi posrali, ne, s tím poštovným. A tohle to je asi nějaké znamení, že si to fakt mám objednat, když teďka mi na to jako vytekla ta krev. Jakože, kdybych neměla, teďka jsem si sice potekla jako kalhoty, ale mohla bych mít aspoň kraťásky. A prosím vás, pokud někoho znechucuje konverzace o periodách, menstruaci, krámách, just leave. Já si pamatuju, že když jsem byla mladší a chodila jsem na gympl a třeba jsem necvičila v těláku, tak vždycky kluci jako proč necvičíš, tobě je zase špatně, protože já vždycky v těláku necvičím, chápám se, já jsem líná feres. A pokud prostě se furt sedíte za to, že jako máte menstruaci a přijde vám, že byste o tom jako neměli mluvit, běžte si pustit moje girl talky, protože lidi se musí naučit, tady furt něco vrtají, furt tady něco jezdí, nenávidím to. Já totiž bydlím v prvním patře. Takže tady jde slyšet úplně všechno. Já když si dám prostě ten foťák na parapet, kde natáčím, tak tam slyšíte každý projezd auta. Už jsem si pořídila mikrofon, dneska ho ještě nepoužívám, protože je to jenom vlog. Ale až budu točit moje video, když si sednu, tak použiju mikrofon a doufám, že bude lepší. Každopádně, prostě borci a obecně všichni se musí naučit, že menstruace je úplně normální věc. Že to má každá žena. Bez menstruace by se nerodili děti. Je to úplně normální proces. A lidi to prostě mají. A mělo by se o tom normálně mluvit. A měli jsme být rádi, že to máme, protože je to prostě oslava ženství. Chápem se, je to sice otravné, ano, bolí vás to, krvácí,
ale máte prostě menstruaci a někdy jste rádi, když ji dostanete, obzvlášť pokud máte nějaký pregnancy scare. Nicméně, taky jsem momentálně vzala spolupráci s jednou firmou, která vyrábí tampony a vložky, takže prostě to uvidíte na mém Instagramu. Cause I'm here to start and open that topic, okay? Teď se půjdu nějak pokusit si vyprat ty vločka, ty mám z toho úplně nervy. Ale naštěstí mám od mamky ty čistící prostředky Eurona, které jsou jako dost dobré. Takže to půjdu použít a budu doufat, že se to vypere. A asi to vnímám jako znamení, že si mám jít objednat ty Skims, kraťásky a tu mikinku, když jsem si toho zaprasila. Já vám říkám, že aktivně začnu hledat nový byt, protože umývat se v tomhletom umyvadle je jak za trest. Reálně, když jsem se sem stěhovala, tak jsem věděla, že to umyvadlo bude problém. Protože se mi tam nevleze ani ksicht, chápem se, je to úplně pidi-midi. A je to přesně ten problém, který jsem čekala, že bude. Jako není to zase tak špatné, ale tepláky si tady fakt nevydrhnu. Takže příští rok se stěhuju. Takže já právě vyklízím myčku a já jsem s mojí myčkou měla hodně jako problémku ze začátku, protože se mi ze začátku vůbec jakoby nevymily ty skleničky dočista a vidíte, že jsou prostě, že je na nich furt jako sračka. A to je tam nedávám nějaké jako zaschlé, chápem se, že některé jako tahle je víceméně čistá, ale co mi to třeba dělalo na začátku je to, že jsem měla ty skleničky od takového toho úplně bílého prachu, chápete? Takže teďka používám právě tu Euronu. Tohle není jako žádná Eurona reklama. A začala jsem používat nějaký ten gel na praní a už je to v pohodě. Ale ta myčka mě poslední dobou nějak jako sere, že ty věci se fakt nevymijou dočista. Takže mi mamka dala nějaký dishwasher cleaner, že prostě to tam jenom dáme to prat na prázdno a vyčistíme tu myčku. Takže to dneska udělám i s pračkou. Blíží se pátek a taky se blíží víkend, takže pak bude velký úklid. Jdu to tady uklidit. Čekáme těch skleniček víc, protože jsem to zavřela. Tak se mnou teďka došla Nina. Došla mi obarvit vlasy, protože já jsem se reálně barvila třeba 3 týdny zpátky a nějak mi to prostě nechytlo a mám je také jakéže flekaté a nějaká Mařka mi do komentářů psala, prosím tě, už si obarvi ty odrosty, tak si jdu obarvit odrosty. So in this baby shower set, there is like, we got some pink tissues, we got a balloon saying it's a girl. What's the baby shower for? Nobody. Jesus Christ. Takže tady mám takhle svoji krabici s Harrym. Choking hazard. Okay, I like choking. How the fuck do I open this? Yeah. I want it to stop leaking. Okay, hold on. I'm gonna do this. Hi. Oh! Hi, how are you? Hi, Jordan. That's what I did. Did my voice change? Hi, what's up? Oh my god. I sound literally so cool. Oh my god. Oh my god. I sound like, no, I didn't have too much of it. I need to inhale more. Hi, Jordan. Oh my god. Hi, everyone. This is Denny. Happy birthday to you. Happy birthday to you. If you send me the location, then I'll be right there. Let me come check in my babe. No time, no. And my dog is on probation. Another 5 years. Oh my god, I hope I don't get sick after inhaling all this. People will love you and support you when it's beneficial. I'm gonna forget, I won't forget, but I'm a deadly issue. Pro průběžné sledování vašich zásilek. Slyšíme se? Neslyšíte mě? Já vás slyším. Co si děláš? Právě my jsme tam dojeli docela pozdě, trošičku před zavírací dobou, tak jsme tam ten balíček vlastně dali a slečna řekla, že to teda jakoby dá do systému a že to teda odešlo. S tím, že my jsme tam jeli tak asi jako pár minut před zavíračkou, takže jsme to tam akorát jako vyhodili
a jeli, no. Takže právě i z toho důvodu jsem si říkala, jako jestli všechno projde jako správně, ale právě slečna, co tam byla, říkala, že jako jo, že se to jako pošla, že by to mělo být v pohodě, tak právě jsem se radši chtěla jako ujistit, že to je v pohodě, ale teďka jsem docela jako znejistila, vzhledem k tomu, že jsem to nemohla nikdy najít tu zásilku takhle právě online. Tady mám ještě heliovou bombu ze mojí včerejší akcičky a za chvilku je Kristý, takže spolu budeme dělat balónkovou challenge. Musíš to otočit tím, no jakoby by to bylo takové volné, no a zmáčkneš to jakoby ten balonek na tom písku, jakoby zmáčkneš. Tak to, že to nejde. A na kterou však jsem ti říkala, to povolíš. Co to je za sračku? To je jednoduché, vole. Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Co si děláš? Kupujte si Fenga merch. Ty vlastně je dokonalý. We love a queen who does some promotion. I said certified freak. 7 days a week. What as? Pussy, make that pull out game weak! Takže, jak jste se nejspíš všimli, tak jediná vánoční dekorace v tomhle bytě je zatím stromeček. A mě se úplně nechtělo dávat prostě do pokoje, chápete, jakoby svíčičky a tyhle ty blbosti, když ani nemám prostě nějaké vánoční povlečení a tak. A já jsem se rozhodla, už jsem to nakousla hodněkrát v tomhle videu, že tyhle ty Vánoce to chci mít fakt takové minimalistické, žádné divočiny, zelená, červená, nevím co všecko, chci to mít takové béžové. Takže jsem si koupila v podstatě obyčejné bílé povlečení na postel a pořídila jsem si takovouhle pletenou krásnou velkou dechu, která doufám, že bude tak krásná, jak byla krásná na fotkách. A celou dobu jsem čekala na to, protože jakoby ten bedroom makeover, nebo bude to takový mini makeover zatím, chci udělat až s tou dekou teda. A samozřejmě nás ještě čeká třeba jako kuchyně a kuchyňský stůl a tak. Ale já jsem ještě nesehnala všechny dekorace, které bych prostě chtěla. A jako já odmítám teďka jít jako do vaňkovky, protože tam bude podle mě milion lidí a neměním chytit COVID-19, takže... Ale samozřejmě není kam spěchat, protože ne všichni musí mít výzdobu už od listopadu, že jo? Každopádně, já jsem si objednala tady tuhletu deku a mamka mě překecala. Ať si objednám tady tuhletu... Jakoby bílou krémovou. S tím, že já jsem chtěla spíš takovou tu moka, která je spíš jako béžová, protože jsem si představovala, že bych chtěla mít právě úplně bílé povlečení. Chtěla bych tu deku mít v takovéhle nějaké barvice. Oni mají ještě právě takovou moka. A mamka mi řekla, jestli vám koupit tu bílou. A upřímně teď toho trošičku lituju, protože si myslím, že ta moka by byla mnohem lepší. Já jsem se podle těch fotek bála, že by ta moka byla taková až moc tmavá, ale podle mě jsem si ji měla vzít. Protože tohle je fakt taková krémová, jako úplně bílá. A bude vypadat moc bílé na tom bílém povlečení, si myslím. Ale ta deka rozhodně vypadá hezky, takže to jdem otevřít. Rozděláváme tady deku. To je 100% ovčí vlna. Nevadí, že budeš spát pod ovenou? Nevím, ale veganům to podle mě bude vadit. Já jsem ten pokoj chtěla dekorovat už včera, jak jste viděli, ale potom jsem chytla mental breakdown, našla jsem spat. Takže to budeme dělat dneska. Jak jsem říkala včera, já jsem si chtěla koupit ten odstín moka, který je takový spíš jako dohněda, takový béžový, takový krásný, chápete? Jenže moje mamka mě přemluvila, ať si koupím tady tohoto bílo-krémovou, která se absolutně nehodí k tomu bílému povlečení, protože to jsou jak, prostě chápete, tohle vypadá bíle a tohle vypadá prostě žlutě. A jsem z toho prostě úplně smutná, chápeš? Že právě, kdyby to bylo nějaké zažlutlé, no? No právě, protože to je jakoby krémová bíla. Oni měli potom ještě odstín moka, který vypadal nějak zhruba takto, chápeš? A toto jsem si chtěla koupit, protože by na tom vypadalo fakt hezky. Ale matka, ne, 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 vole, ta moka, ne, to se ti tam nebude hodit. No ale jako nevypadá to špatně, mě se to líbí, víš, že já jsem, hlavně já si ho můžu potom dát třeba do toho, do obyváku na ten gauč a sem si můžu potom koupit tu moku. Nám tady ještě probíhá taková malá akcička focení, protože jdu právě dělat fotku v soutěže. Vlastně s Voltem, kterou mi Volt nesponzoruje, sponzoruju sama, takže... No pustili se fotí fotky fakt špatně. Počkej, co to přede mnou jako bude takhle vyspadat? Ne, já potřebuji, jak se to tam vůbec vrze, mám fotit na tom nebo na mobil, když tak. Já jsem můžu můj foták, když tak. Ale jako není špatně, jediné co mi přijde no divné, jasně, že, není že špatný, to ovládání, já vím, ale to ovládání je prostě dotykové a to nastavování je dotykové a je jiné. To fotím na manuál, to je na té kurvě, než najdu manuál, tak to trvá. Ty tě jenom otočíš objektivem, vole. Já teda na manuál. No tak na ten, ne? Ne. Jo, tak... Já jsem v životě nefotila. Ne, na manuál jsem fotila, když jsem měla dělat tu moji zrcadlovku. Ale... Možná na analog si fotila manuálně jedině ještě, jo. Ne? Ty vole... No,
Já už to vypnu. My jsme se teďka akorát rozhodli, že půjdeme ven, protože se nám nechtělo být vevnitř. A já jsem venku nebyla pěkně dlouho, protože dodržuju lockdown víceméně. A pokud nemusím vycházet z baráku, tak z něho fakt nevycházím. Takže jsme si akorát řekli, že se půjdeme dneska tak trochu podívat ven. Půjdeme se podívat asi na Svoboďák, takže tour Brno number 2. A už tam je myslím rozsvícený stromeček, takže tak. To vám taky ukážu a říkala jsem si, že bych si dala gingerbread latte, které sice úplně nenávidím, ale je takový rituál na začátek Vánoc. Stopo. Co jsme si dali? Truffle deluxe hot chocolate. Truffle. To je skvělé slovo, ale je to nějaká taková ta čokoláda prostě s těma asi pralinkama, snad to bude dobrý. Teď jdu vyzkoušet teda tu čokoládu, co jsem si koupila. A je moc dobrá. Teď míříme tady k tomu našemu kolu, u kterého bych chtěla dělat nějaké fotky na Instagram. A koupila jsem si moka konvičku novou, která je vlastně větší než mám doma, takže bude úplně super. Už jsem trochu pokročila ve svých vánočních dekoracích. Nesu si tady vánoční vrbu barevnou. My reálně tady máme bubble tea. Tak, my teďka jdeme do Albertu koupit věci na perničky, protože jsme se rozhodli, že zítra uděláme také, že vánočné pečení, hej? A... Když jsme zjistili, že se Albert zatvárá o 20. hodině, tak tam musíme jít teraz. Momentálně je, že sedím něco, takže si musíme pohnout. Pohnout, musíme si švihnout, musíme chvátat, aby jsme to stihli. Takže jdeme do Albertu. Tak, máme hezký vozík, jdeme do Albertu. Tady máme napsaný, ty jsi to dal do poznámek. Abych to mohl fajko. Ty jsi to vypsal. Já jsem to skopíroval a dal jo. Jsem tam ty, ať to můžu dávat fajko. Ty jsi hustý, Patriku. No, tady jdeme vzít teda Heru, vezmeme. Na pečení. Takže, já bych chtěla udělat zítra perničky a pak jiný den bych chtěla udělat třeba rohlíčky. Ještě my pak budeme lozit do školy, kámo. Hera, vajíčka. My jsme tady narazili nějaké svíčky a takové basic věci. A já si právě chci dělat ozdoby, jakoby zdobení na stůl, že jo, ale ještě na to nemám jakoby věci. Jenom mě, oh, pane bože, toto je hezké. Já jsem si totiž koupila svíčky. Ne, já jsem si koupila jakoby dlouhé svíčky, protože chci udělat jakoby dekorace na stůl, víš? A nemám žádný stojan. Ano, jo, jo. A máme mi koupit takové malé stojánky, ale toto si myslím budou brát skvěle. Ty bereš jako 4? No. Hej, to budou brát hustě. A potom máš seženu ještě ty. Máš tam nějaké zlaté doplňky? A já jsem si koupila bežové ty dlouhé svíčky, myslím si, že to budou brát hezky. A pak takové bílo, třpitivé, zlaté svíčky jakoby ještě k tomu. Bude to brát skvěle, vem ještě 3, prosím. Yes, kámo, to bude skvělý. Já reálně ani nevím, jak dlouho fňukám, že chci nějaké dobré tacos, protože přísahám, že žádná restaurace v Brně neumí udělat dobré křupavé tacos. Takže si koupím tohleto a udělám to doma, period. Vem prosím, na kolik to je kusů, na 12, vem prosím ještě jedno balení. Budu dělat doma vlastní tacos. To fakt ty. Tak vem 3. Děkuji. Reálně jediné, vole, vykrafátko, které jsme našli, je velbloud, had a kaktus. Kámo, chceš mi říct, že tady nemá jediné, vole, normální vykrajovátka? Děláš si prdel, vole. Už opouštíme Albert. Víš, kolik to stálo? Víš, kolik jsem platila? Nevím, já jsem platila 204. Jo, ty víš si, kolik, cože? Počkej, jestli máš už jenom 600 za tohle. Takže jsi platila tak liter nebo 900? Jo? 1882. Cože? Jo? Skoro 2000, kurva. Jo, za vole vánoční pečení, vole. Já jsem si objednala z Bistro Bastardo tacos, z kterých vyndám tu náplň a dám si to do svých křupavých tacos, protože oni mají takové ty úplně nahovno měkké tortily, v kterých se to nedá jíst. Chápeš to? A já dneska už nemám kapacitu na to, abych vařila jako svoje tacos, takže to prostě s těma předělám a dám si do těch svých křupavých. Ale nějak bychom je měli asi nahřát, ne? Aby to bylo teplé. Hmm, tak troubu nebo na panvi? Na pánvičku to dáme. Ježiš, co to je? Mňam, to bude křupavé.
a ne jak ty bistro bastardo vždycky. Tohle to je správná křupavá tacos tortilka. Já fakt nechápu, proč někdo dělá ty měkké jsou úplně odporné, proč by to někdo dělal? Proč by někdo dělal měkké tacos? Fakt neznám jednoho jediného člověka, co by měl rád měkké tacos. Neznám, fakt neznám. Já nechci hejtit bistro bastardo, ale prostě... Why would you wanna eat that? Like, why would you wanna eat that? Pokud jste viděli nějaké moje vlogy, tak já jsem si na Malorce extrémně oblíbila Taco Bell a tam jsem se zamilovala do tacos. A tohle není ani zdaleka podobné tomu Taco Bell. A já a prostě už jsem vyzkoušela všechny restaurace v Brně. Žádná nemá dobré tacos, takže prostě hold. Si tady nahřeju ty vole svoje tacos, vole z Albertu. Albert saving the day a udělám si vlastní tacos. A to věří mě, to bylo taky ne, to taco. Ne, to taco, no to co jsme měli bylo dobré. A to jak se jmenuje, Taco Bell? Ne, tam to bylo nějaké, jak se jmenovalo? Nevím, ne, tady mě. Nějaké maybe, maybe nebo něco takového. A to bylo dobré, že jo, že to taco, co jsme měli bylo dobré. To bylo takové křupavé, ale pak to bylo. No právě, bylo to dobré, protože to bylo křupavé. Ale i tohle je takové tvrdé. Vezmu tady takoše, jo. Přendám tam tady tu shit taco. Tu cibulu tam nechci, dám tam to kuře. Já mám ráda takové to mexické kuře, co na takové ty kousky, toto taky není ono, ale tak. I guess some customers don't mind it. Takhle to tam dám. Koukejte. Tam dám to guacamole. A taky sáče. A jak je to dobré, vám. Tako nám brtu. Taky se nás smetana. Křídla a hešené. Tam neposlíchám, vím, že tam je zbylo křídla, nic zbývá. Kama, já jsem byla na Krištof kempu. Počkej, kolik ti... Takže ti bylo kolik? 12? 11. A nepřišlo to... Který... A nepřišlo to rodičům třeba divné? Že poslouchal... Moji rodiče milovali taky, protože jsem byla s nima. Abych se nestratil, abych se nenáhřitel. Protože ty a já jsme jedno věře tvou částí. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Sněhy tě zanechne, slíbí a dají tvý cíly se prát. Já si půjdu dát tady tu svoji vrbu, teda do té vázy, co mám. Podle mě si to tam jako nevleze. A tady zase mám, prosím vás, kufr. A nějaké věci na prodání. Takže to potřebuji zredukovat. Tak teďka v té váze mám takovéhle trapné kytky, které jsem koupila z Butlers na jeden fotoš, to pak jsem je nevyužila. Tak se mi narvala semka a vůbec tam jako nehodí, protože to tady prostě jak debilně trčí. Takže snad ta vrba tam bude vybrat nějak líp teda. Teď mi to tady všude se poprášilo, takže to budu muset zamést. Každopádně ty vrby mají teda docela jakoby dost tlustý ten. Takže, no, jako, to je docela na hovno teda. Nevím, co budu dělat. Ty druhé se mi tam jako rozhodně už nevejdou. Nebo jako, možná ještě budu hodně snažit. Tak to tam nějak jako... Ty vole. Tohle je tak nějak maximum, co jsem tam jako natlačila. A to je hnědé. Já to potřebuji prostě zatlačit víc, nebo to mám jako namalovat bílou temperou, nebo co mám dělat? Protože to je prostě hrozně, to hrdlo je hrozně úzké.
A tu třetí bys tam taky narval? To asi ne, no. A to třetí si může třeba na poličku naležat, to víš. To by bylo asi stejně moc, ne? Nebo nepřijde ti, že ne. By bylo... A co kdyby jsme to... Tak počkej. To tam nedáš už, kámo. To neba. Tak to dám třeba na poličku po těch větvičkách, to by nemuselo být špatné. Mm. Půjdu pouklízet tam tu komodu. A už to tady teda fakt uděláme vánoční, protože už jeden nevím kolik a furt tady nevypadá nic daleka vánočně teda. Takže Patrik došel s nápadem, prosím vás, že tadyhle tu kytku odděláme. A dáme místo ní strom. Sice asi vůbec jako nevadí, že se nebude moc dát pořádně projít do... Hej, ta kytka, když se odělá, tak tady je místo jak svině. To úplně najednou ten prostor je, že hrozně velký. Co kdyby jsme tu kytku dali někam do prdele úplně? Třeba do pokoje. No tak počkej, první zametu teda. Jo, já nepotřebuji chodit do toho, do té místnosti. Ty můžeš spát tady na gauči. Jo. A dáme ten strom tam. Já to chci jenom vyzkoušet. Jako, že bys to dal na tamto, jo. Už to je moc blízko, abych to dal na to. Jako, vyzkoušíme to jenom. I love the prach. Dejme tomu, že bych to pak jakože otočil. To je jak u debilů, vole. Mě čekáme, jestli ten strom zlomí na půl. Plastové, vole, s tím klidně mrdní o zemi, si chceš. Strom se tady prostě nehodí. Nehodí, no. Tak už abych se příští rok stěhovala do většího bytu teda. Jakože není to tak hrozné, že by se sedni si tam. Sedni, nehopni. Můžeš mi říct, jak tady ti dva lidi mohli předtím žít spolu jako dohromady? To bych zdechla, vole. Jako chtěla by to zvlášť místnost, ty vole, na strom. Můžeme se zbavit myčky a nedodat tam ten skříže z toho myčky. Jo, vlastně. A když se budeš podívat na strom, tak jenom otevřeš dveř. A když ho nebudeš chtít vidět, tak ty dveře zavřeš. A ti vidění to nepřijde vůbec vtipné, ale já nad tím umírám. Hezky ho vrať tam, kde má být. Chudák stromeček, mě je úplně líto. Ale kdyby to měla, tak máš prostě strom máš za dveřma, to je divné. Tak furt lepší, než tam mít kufr, vole. Kufr půjde pryč. Takže kvůli stromovi jako budeme sem dávat dvě komody na sebe. Nebo... Tak fajn, pojďme na to, pojďme no, na to, tak to je jedna věc, anebo tu komodu posunout až sem. A tady bude mezera, to bude tady. A ta druhá komoda bude takhle. Takže už mi takhle dvě komody mezi sebou. Ne, dáme to na sebe, pojď pane inženýre, pojď. Takže tuhle na tuhle. No ano, pojď to udělat. Tak tohle dej pryč. Nedávej to za tím broukem. Patriku, to spadne z toho parapetu. Nespadne, větší polovina je tam. Tak tady nahoře dáme šuplík, do kterého moc nechodíš. Tak tam dej tam ten spodní. Takže tento. Ne, tam ten spodní. Tento, jo? Vem ho ze spodu, dej ho tam. To je dobře. Takhle z boku tam vidíš. Krásně. Jo? No tak ty ne, no. No, dívej se. Na fátkosti vidět nemusí. Takhle mám, vole, já kameru v svých očích. No, tak když to nevidíš, tak to nevidíš. Já budu muset takhle chodit s mobilem a dívat se do toho přes mobil. Nebo tam takhle rukou hrát, že budu nějaké překvapení. Tak pojď se stromečkem. Tam se u něho pak aj dobře budu dělat fotky v tom koutě. A natoč ho... Kterou stranou? Ještě... ne. Touto, tamto. Takhle? Jo. Až dostáhneš, že ti tam čeká překvapení.
Ne, zatáhni to normálně. To je brouk nějaký zač? Ne, to je to skleníčce na tom. Ježíš Maria. Ty bys měl být Virgo, protože ty jsi jakoby nadaný úplně na všechno. Stejně jak Nina, že třeba Nina ví všecko úplně o pečení, vole, o barvení vlasů, vole, o autoškole, o rostlinách, ona ví všecko, chápeš? Že se něco zeptáš a ona ví všecko, vole. A to samé seš ty, vole, ty umíš taky všecko. Chápeš? Patriku, podívej se tam nahoru! Co si děláš, prdel, kámo, to by mohlo třeba vlézt do postele, do prdele. Kámo, já ti přísahám, já jsem jednou za to zatáhla a právě ten jeden na mě vyletěl. No a on na mě jednou právě vyletěl, tak jsem ho zavřela tam do té skleničky a tady je druhý. Aaaa, Patriku, ne! Není, on žije! On tam lozí, vole! Pojď, ať na tebe nespadne ten hajzel. Nebo ať možná spadne radši. Já ho tam nechci, toho čuráka. On tam drží ten... Tak ho odjebej tady s tím smetákem. Čak já ho se nám normálně ho vezmu tou utěrkou. Fuuu. Tak, moje ložnice slash pokoj or however you wanna call it vypadá momentálně takhle. Je to tady takové zase hodně pročištěné, že je tady hodně teďka prostoru. Nakonec jsme tady dali ty dvě komory takhle na sebe, nahoru jsem dala takhle ještě tašky, co jsem měla vlastně různě tak nějak jako po bytě. Tak jsem je dala tam. Trošku mě prostě furt jako sere, že to absolutně tady prostě nevypadá vánočně. A podle mě je to tím, že tady mám prostě tu šedou a jako ty zelené prostě rostlinky. Že myslím si, že kdyby ty květináče byly třeba zlaté nebo něco takového, tak by to mi vypadalo mnohem lépe, ale já už jsem vám právě předtím říkala, že právě chci jakoby na nový rok předělat ten vlastně celý byt do takového toho boho stylu, prostě zlatá, dřevité, bílé, tady tyhle ty věci. Takže nějak právě tak to jako chci udělat a zatím to jako vůbec nevypadá. Myslela jsem právě, že když koupím tu deku, tak to bude úplně jako skvěle vypadat, budou takové jakoby béžové Vánoce. No, skutek utek. Deka se tím absolutně nehodí a mám tady ještě tady tyhle ty metalické jakoby polštáře, co jsem si kupovala loni, které jsou takové jako dost stříbrné, takže to je tak jediná věc, která je víceméně jako vánoční společně s tou zelenou možná. Aspoň tady už není to motýlové jako povlečení, takže to zase vypadá aspoň trošku minimalističtěji. Každopádně jsem z toho prostě jako nešťastná, protože chápete, všude na Instagramu vidím, jak všichni mají nádhernou vánoční výzdobu a já prostě nic. Tady mám teda ten stromeček, ten se mi líbí, ten je super hezky, tam tak jako si sedí v tom koutě. Tam u něho je teda vysavačka. Mimochodem asi ten vysavač pojmenu teda Fenge na vaše žádosti. Je super, že tady zase jako mnohem víc místa v tom pokoji, že jsme zase vymysleli jako něco, které udělá větší prostor. Takže jsme zase ušetřili hodně místa, až tam nebude ten strom, tak tam bude zase další větší prostor. Mně to vánoční dekorování hold asi nejde, protože já nejsem na takovou tu červenou zelenou, mi to přijde hrozně kýčovité. Když to vidím u cizích lidí, tak mi to přijde úplně super, ale pak si to udělám já a chci se mi z toho jako zvracet. Takže jsem chtěla právě takové jako neutrální věci, ale vůbec se mi to nelíbí. Takže jsem z toho prostě smutná. A jako na druhou stranu jsou to jenom dekorace a neměla bych si z toho jako vyšet hlavu, ale prostě takový ten tlak ze sociálních sítí, že prostě musím mít nádherný pokoj a prostě wow, vánoční výzdobu, ta mi trošku doléhá a necítím se opět, že mám nějakou vánoční výzdobu. A upřímně si myslím, že tenhle pokoj vypadá rozhodně víc vánočněji než můj obývák a to už vůbec nevím, co budu dělat, takže prostě oh, Jesus Christ. Fakt jako super věc na řešení ve 3 ráno. Fakt miluji tohle shit. No, takže my jdeme spát. A uvidíme se zítra. Dobrou noc.